Nádraží Praha-Vršovice prochází v posledních letech velkou modernizací. Z původních 3 nástupišť se počet rozšiřuje na 4 nástupiště a zároveň dochází k prodloužení podchodu na druhou stranu nádraží do Nuslí. Jelikož se však jedná o velice vytíženou stanici, je nutné zachovat provoz vlaků aspoň v omezené míře. Takže probíhá rekonstrukce tak, aby vždy alespoň některá nástupiště zůstala v provozu. V této fázi, v zimě 2020, je situace ve Vršovicích následovná. Nové 4. nástupiště je otevřeno a zastavují na něm vlaky na Vrané. Benešovské vlaky stále používají stará nástupiště 1 a 2 a prostřední 3. nástupiště je aktuálně rozestavěné. Prodloužení podchodu na opačnou stranu nádraží do Nuslí, tedy za nové 4. nástupiště, je taktéž hotové a tudíž se ze 4. nástupiště můžeme jednoduše tímto směrem projít. Akorát má tento geniální vynález jeden háček. Podchod aktuálně není přístupný pod nástupištěm číslo 3. A to neznamená nic jiného, než že se cestující z jedné strany nádraží na druhou prostě nedostanou. Oficiální návod od Pražské integrované dopravy a správy železnic, jak tento úsek překonat, je pěší obchozí trasou přes některý z blízkých podjezdů pod tratí. O využití takové cesty nás informují tabule i hlášení rozhlasu a trvá něco přes 15 minut chůze. Tedy 15 minut proto, abychom se dostali z jedné strany nádraží na druhou. Neoficiální cesta, která vás už asi taky napadla, vede přímo přes koleje. Nebudu vám ji osobně předvádět, ale vězte, že jen během našeho natáčení ji využilo několik lidí. Stejně jako ji využívalo desítky let předtím, když ještě prodloužení podchodu na druhou stranu nádraží neexistovalo. Tato cesta trvá i při opatrném přecházení do 5 minut. A moje otázka zní, která z těchto dvou cest je lepší? Tak logicky, první cesta je výrazně bezpečnější a druhá cesta výrazně rychlejší, takže je asi na každém, aby si zvolil podle svých potřeb. Z pohledu majitele a zřizovatele nádraží by ovšem bylo vhodné vyhovět oběma skupinám. V případě první varianty cesty, tedy určitě dobrou navigací, což je zde poměrně splněno, a v případě druhé varianty zabezpečit přechod kolejí tak, aby člověka pokud možno nesrazil žádný vlak. Tomuto účelu zde úspěšně slouží několik vychytávek. Například zábradlí na jednom konci nástupiště se zamčenou brankou. Nutí člověka scházet nikoli po bezpečných schůdcích, nýbrž přímo skákat na kolej. Pokud tedy pojede vlak, člověka zábradlí bezpečně dovede do míst, kde ho vlak efektivně přejede. Další vychytávkou jsou červené pásky v oblasti rozestavěného 3. nástupiště. Sice vás upozorní, že máte přecházet opatrně, ale k jejich překonání se musíte sklonit a tudíž nemůžete dávat pozor na okolní provoz. A to ještě předpokládám tu nejbezpečnější cestu. Nebudu rozebírat případ, kdybychom chtěli přelézat betonové panely. Zkrátka z toho vyplývá, že je opatření navrženo tak, aby bylo přecházení kolejí co nejkomplikovanější a nejnebezpečnější. A pomůže takový přístup někomu? No, cestujícím rozhodně ne. Přitom k tomu není žádný podstatný důvod. Ve Vršovicích po těchto dvou přecházených kolejích jezdí vlaky pomalu a ne moc často. A při rekonstrukcích stanic jsou povrchové přechody běžná věc, například před 2 lety v Berouně. Nehledě na to, že povrchové přechody jsou ve starších stanicích i trvalé. Navíc, i kdyby přecházení kolejí ve Vršovicích z nějakého nepochopitelného důvodu nebylo možné legalizovat, stále není důvod mu takto aktivně bránit. Bylo by možné třeba zřídit služební přechod, na který by byl vstup zakázán, tudíž by ho lidé nelegálně využívali na vlastní riziko, ale stále by jim nabízel dost vysokou bezpečnost oproti současnému stavu. Ale my jsme si místo toho prostě řekli, že přecházet koleje se nesmí, takže když to někdo porušuje, je to jeho vina, zaslouží si, aby ho něco přejelo, my za to neneseme žádnou zodpovědnost a nijak mu nebudeme pomáhat. Teda kromě následné drahé zdravotní péče a drahých opatření při mimořádnosti v provozu. A takový přístup mi opravdu správný nepřijde. Přál bych si naopak, aby se železnice chovala pro zákaznicky a umožňovala cestujícím využívat přirozené možnosti, místo toho, aby ohrožovala bezpečnost kohokoliv, ať už má jakýkoliv záměr. Ono totiž hraní si na maximální bezpečnost obvykle maximální bezpečnost nezajistí. Upozorňujeme cestující. Na nástupiště je možný pouze z ulice Bartoškova směr náměstí Bratří. Sledujte prosím směrové informační tabule. Děkujeme za pochopení.